Další, strategie rovnosti začlenění a participace Romů na léta 2021 až 2030. Poprvé v historii je tam to slovo participace. Za každým právem má být odpovědnost. V trestním právu to máme jasné. Ale ono to platí nejenom v trestním právu. Když chce někdo práva, musí být i odpovědný. A my jsme udělali takový odvážný krok a já moc děkuji romské menšině, její elitě, že dokázala přepracovat tu původní úředníky při klasicky standardně připravenou strategii, s kterou moc nesouhlasila, na strategii, která je opravdu moderní a věřím, že ty prostředky, které na ní budou uvolněny z Evropské unie, budou vhodně využity. A česká vláda, nová vláda, má za úkol v tomto roce, do konce tohoto roku, doporučuji v prvním pololetí, a to můžu doporučovat, ten termín je tam do 31.12.2022, zřídit pozici zmocněnce pro romské záležitosti. Protože ať se snažíte sebe víc jako zmocněnec nebo zmocněnkyně, ministr nebo ministrině pro lidská práva, nikdy nepřesvědčíte menšinu národnostní, v tomto případě romskou, že jste takzvaně jejich a děláte to nejlepší, co by chtěli. Oni si zaslouží mít svého zástupce, který bude mít odpovědnost za své záležitosti. V tomto ohledu je to na vládě, aby zřídila to místo, tu pozici, aby vybrala dobře. Už je tam nominován dokonce Radou vlády pro romské záležitosti. Nominant, kterého samozřejmě vy můžete nebo nemusíte akceptovat, aby do konce tohoto roku vzala vážně doporučení i Evropské unie, i Rady Evropy, abychom více zapojili a větší práva i odpovědnosti, hlavně práva teď a odpovědnosti v souvislosti s řízením věcí, které se týkají romské menšiny v České republice.